Svět je plný MMO her. Některé jsou už skoro bez podpory, některé stále s podporou vývojářů, ale bez pořádné hráčské základny. A pak jsou tady hry, které i přesto, že už jsou tu pěknou řádku let, stále dostávají potřebnou péči a s přicházejícími aktualizacemi získávají i nové hráče. Namátkou lze vyjmenovat například Final Fantasy XIV, Lineage, World of Warcraft nebo Elder Scrolls Online. Vývojáři ze ZeniMax Media minulý rok na streamu oznámili nové rozšíření právě pro poslední jmenovanou hru. A protože nemůžeme nový obsah ohodnotit bez pořádného návratu do již existujícího obsahu, strávili jsme ve světě Tamrielu dalších několik desítek hodin. A v průběhu našeho hraní jsme znovu objevili krásy a zajímavosti tohoto masivně multiplayerového RPG. Dnes vám tedy ukážeme několik důvodů, proč si zahrát The Elder Scrolls Online. Ještě předtím si ale řekneme něco o samotném titulu pro ty z vás, kteří netuší, o čem vlastně mluvíme. Možná se teď sami sebe ptáte, co je to vlastně Elder Scrolls Online? Slyšeli jste o tom, ale nikdy jste nehráli ani jednu hru? Historie této velice obsáhlé ságy se datuje už k roku 1994. Psal se 25. březen a světlo světa spatřilo praotec všech RPG titulů s názvem The Elder Scrolls Arena. Hra s otevřeným světem přes 100 graficky naprosto odlišných dungeonů a 44 hodin zábavy. Tehdy jsme se mohli poprvé setkat s fiktivním kontinentem Tamriel, osídleným několika rasami. Potkat jsme mohli elfy, orky, obyčejné lidi nebo šelmy, jež se jako lidi chovají. Celý kontinent byl rozdělen do několika provincií a umožnil nám navštívit nejen území připomínající starověkou římskou říši, ale i tajuplné lesy temných elfů či hluboko podzemí skrytá orčí doupata. Během 20 let pak vyšly další 4 díly. Daggerfall, Morrowind, Oblivion a Skyrim. Každý z nich nám dal možnost prozkoumat další a další části Tamrielu, poznat nové rasy a odkryt největší tajemství skrytá na tomto obrovském kontinentu. V roce 2014 Bethesda po dlouhodobé spolupráci se ZeniMax Media představila Elder Scrolls Online. Pokud jste však nehráli ani jednu z předchozích her, není třeba věšet hlavu. Události se totiž odehrávají 800 let před 3. a 4. dílem a dokonce 1000 let před příběhem Skyrimu, tedy 5. a zatím posledního dílu. Základní znalosti děje předchozích dílů sice mohou být rozhodujícím faktorem při rozhodování se u několika úkolů, nejsou však povinností a rozhodně vás nebudou nijak limitovat. Právě Tamriel, kontinent, na kterém se celá saga odehrává, je prvním důvodem, proč se do hry pustit. V dnešní době, tedy přibližně 8 let po vydání, je jeho rozsáhlost obrovská. Prozkoumat tak můžeme nejen severský ostrov Bleakrock nebo třeba pouštní město Strosemkai, ale i známá místa z původních her, jako například Vardenfell z Morrowindu. Různorodost jednotlivých krajin tak zaujme nejednoho hráče a je cítit i v samotném příběhu dané lokace. Při rozhovorech na už jmenovaném ostrově Bleakrock i hned poznáte, že tu něco nehraje a při zvolení postavy, jejíž rasa a aliance pochází ze severu, se na jihu nebudete cítit zrovna dvakrát dobře. Tvůrci se o obsah hry řádně starají a tak není třeba se bát, že byste po několika dnech prošli úplně všechny lokace a splnili všechny úkoly. Každý rok vychází spousta rozšíření, která mimo úkolů přináší i expanzi světa. Svět Elder Scrollu je zkrátka rozmanitý, plný zápletek a životních příběhů samotných postav. Mnoho hráčů se bojí pustit do hry tohoto žánru hned z několika důvodů. Pro někoho je bariérou lokalizace, pro někoho zase cena měsíčních poplatků a někdo se prostě bojí, že už jen stěží bude schopen konkurovat soupeřům, kteří hrají hru už od samotného začátku. U Elder Scrolls Online se však není čeho bát. Jasně, začít s hrou, která je na trhu už 8 let, je jako naskočit do rozjetého vlaku. V případě ESO však do opravdu pomalu jedoucího. Každý den započne svou kariéru hrdiny Tamrielu spousta nováčků a tak nebudete nikdy sami. To ostatně dokazuje i tutoriál, do kterého jsme se pustili i my, a jen v něm jsme napočítali desítky nových kolegů. Překážkou není ani jazyk. Úkoly zde nejsou nijak složité a člověk s pouhými základy angličtiny většinu z nich pochopí. Ten, kdo anglicky neumí vůbec, si naopak vystačí s mapou, která ho do cíle úkolu vždycky dovede. S tím, abyste porozuměli příběhu, je to sice složitější. Existují však fanouškovské stránky v češtině, kde je vše dopodrobna popsáno. Dalším pozitivem je to, že zde není nutnost platit měsíční poplatky jako u většiny konkurenčních her. To zpravidla funguje tak, že si sice hru zdarma stáhnete a po registraci dostanete například 30-denní bezplatný přístup, ale pro další hraní si musíte zaplatit členství, a to buď na měsíc, 3 měsíce nebo rok. Ostatně podobně funguje i členství PlayStationu, Xbox Game Pass nebo většina streamovacích služeb. EZO jde však jinou cestou. Absenci měsíčních poplatků se sice nevyhnulo, nejsou ale povinností. Pro běžného uživatele tak stačí za
zakoupit libovolnou verzi hry a hurá na věc. Pokud si však chcete dopřát nějaké to členství, je tu možnost EZO+. Za odměnu dostanete spousty bonusů, jako například všechna dosud vydaná DLC, neomezený úložný prostor pro výrobní materiál nebo 1650 korun, tedy těch herních samozřejmě. Za ty pak lze v online světě koupit nejen domy, ale také vybavení vaší postavy, zvíře a mnoho dalšího. Na PlayStationu tak bude stačit základní hra za přibližně 500 korun a třeba Steam verze je za přibližnou cenu. Členství v EZO Plus pak vyjde na přibližně 350 korun měsíčně. Velkou překážkou pro většinu nováčků bývá strach z místní komunity. Přiznejme si, že každý z nás má v okolí kamaráda, který odmítá hrát Fortnite, protože je tam přece plno malých dětí, nebo Counter-Strike, protože by za jednu nepovedenou mapu dostal desítky vulgárních zpráv v polštině nebo ruštině. Komunita Elder Scrolls je ale zcela odlišná než u ostatních her. I když se vždy nějaký ten jedinec najde, jenom zřídka, kdy vám někdo začne bezdůvodně nadávat, krást těžce vybojované zásoby nebo vás zabíjet. Jednou se nám dokonce stalo, že o několik úrovní vyšší hráč nám jen tak nabídl pomoc při projití nebezpečného území. Velkým pozitivem je i několik stále aktivních českých guild se spoustou lidí, kteří vám do začátku ochotně pomohou. Jestliže jste vlk samotář, není to žádný problém. Většinu úkolů se zvládnout samostatně a pokud byste se přeci jen chtěli vrhnout do něčeho složitějšího, jako například na návštěvu dungeonu, je možnost využít počítačem ovládané parťáky. Vývojářské studio ZeniMax tak vyslyšelo přání samotářů a na začátku roku 2021 při vydání dodatku s podtitulem Blackwood přidalo možnost si najmout počítačové společníky. Jak už to u většiny RPG titulů bývá, na začátku hry se nabízí možnost vytvořit si svou vlastní postavu. U Elder Scrolls Online se však jedná o záležitost několika, možná i desítek minut. Nejdůležitější je zvolit správnou alianci. Ty jsou zde tři. Admeri Dominion, vedená královnou Arien, Daggerfall Covenant pod vedením krále Emerika a Pakt Ebonheart, zastoupená skaltským králem Jorunem. Výběr aliance vám pak umožní zvolit jednu ze tří ras, která se k ní váže. V Admiri Dominion je možnost hrát za humanoidní šelmy jménem Kaid, či za lesní nebo vysoké elfy. Daggerfall zas nabídne lidské rasy Bretonů a Redguardů, nebo zkušené orčí válečníky. V případě, že zvolíte Ebonheart, naskytne se vám možnost vybrat si statné Severany, temné elfy či ještěrčí Argoniany. Jestli jste ale nerozhodní, je možnost přidat se k Imperial City, tedy takovému území nikoho. To, jak se pak bude rozvíjet váš strom dovedností a tedy i vaše schopnosti, záleží na volbě povolání. A volit můžeme hned z několika. Prvním z nich je vznešený templář, jenž má předpoklady být dobrým léčitelem. Druhým je Dragon Knight, bojovník, který využívá bojové umění akavirských válečníků a ctí tradici bojového ducha. Čerpá sílu především z ohně a inspiruje se dračími silami. Nejnebezpečnější zbraní Dragon Knighta je strašlivá magie, která poškozuje, znehybňuje a omračuje všechny jeho nepřátele. Dalším povoláním je Sorcerer, tedy mák. Jeho povolání je založeno na elementární magii a dokáže být nejsilnějším a nejmocnějším bojovníkem ve hře. Nightblade je pak povolání se zabijáckými a zlodějskými schopnostmi a volí ho především vyznavači plížení a lukostřelby. Posledním povoláním je Necromancer. Ten je temným čarodějem, který dokáže dovedně manipulovat se záhrobím, životní silou svého okolí či poroučet smrti samotné. Díky svým temným dovednostem dokáže vyvolávat a oživovat mrtvá těla, rozsévat utrpení a vysávat život z řad svých nepřátel, chránit sebe i jiné za pomocí kostí a temné magie a dokonce i léčit těžká zranění skrze manipulaci duše. Jeho velká moc je doprovázena i velkou nevýhodou. Jelikož je nekromancie zakázaná, nesmí tak používat ve městech. Audiovizuální stránka Elder Scrolls Online je opravdu krásná. Celý Tamriel, každá lokace a každé město jsou vážně povedené. V temných jeskyních budete mít mnohdy opravdu nahnáno, v přístavech a na tržištích na vás naopak dýchne velmi společenská atmosféra. Při návštěvě putiky dostanete naopak chuť si jen tak sednout na pár piv a poslouchat místního barda. Nabízí se sice možnost přesouvat se pomocí lodí či vejšrajnů. Když ale po prvních pár dosažených úrovních dostanete koně, cestování napříč kontinentem a sledování rozmanité krajiny vás neomrzí. Majitelé nové generace konzolí si pak při zapnutém performance módu a HDR vychutnají grafické zpracování v ještě lepší podobě.
14. března 2022 na PC a o 14 dní později i na konzole vyšlo DLC Ascending Tide. To bylo první z celoroční ságy s názvem Legacy of the Bretons. Samostatná kapitola Hail Isle pak přišla 6. června na PC a opět o 14 dní později, tedy 21. června, i na konzole. Příběh nového rozšíření je plný politických zvratů a intrik. Kromě nových lokací, společníků a protivníků byla jednou z největších novinek přidání in-game karetní hry s názvem Tales of Tribute. Fanoušci celé ságy ocenili i nový trail pro 12 hráčů, Dreadsail Reef. Dalšími novinkami minulého roku byla navíc španělská lokalizace a spousta nových fyzických předmětů pro opravdové fanoušky, jako jsou figurky, trička a plakáty. Kromě češtiny, která je vzhledem k množství textu ve hře téměř nereálná, je největším přáním komunity vylepšení grafiky. I když je vizuál v porovnání s konkurencí na velmi dobré úrovni, obzvláště pak na PlayStation 5 při zvolení výkonu, kdy hra běží na 60 snímcích za sekundu, si hráči stěžují i na zastaralé animace a mnohdy nepěkně vypadající textury. Na obsah se ale negativní kritika nestahuje. A tak je vidět, že v ZeniMaxu odvádí opravdu skvělou práci. Hrajete Elder Scrolls Online nebo jinou MMO hru i vy? Nebo naopak přemýšlíte o tom, že byste začali? Podívejte se do komentářů o vaše zkušenosti nebo se zeptejte zkušených hráčů, jak začít. A kdo ví, třeba právě pod tímto videem najdete několik nových spoluhráčů.